Usad, usad, mon usad. So you have mon watches? No. At this cup, you have Mario Kart 8. A na začátek vám řeknu vtip. Víte, jaký je rozdíl mezi létajícím a běžícím zajícím? Že ten létající má na zádech orla. Jo, a tento vtip tím narážím na to, sjedaj se mnou, zajíc! Čau, moji zajíčci, vítám vás u dalšího videa z Malé 06. Já teď jdu spustit Mario Kart. Já si dnes si to načte, pomačkám joysticky. No a já si zatím rozmyslím, co si vezmu za vozidlo, abych mohl ho konečně porazit. Já si vezmu stejnou postavu a stejnou... Nebo... Já si nevezmu stejnou postavu. Já bych byla trochu změna. Voťák versus Lace. Děláme to jak zvolá. To mám zmáčknout. Ačko? Ne, Bčko. Je, jo. Jo, a teď si vybel postavit. Co si bereš ty? Míčko. Tak já si mu taky míč. Hi. Po, aby po změnu, když si... Ne, to nejsi. To nejsi já. Tohle jsou já. Jo, 06. Zajíc 06. Vybel si. Kirbíkská. Víka, jo? Jasně. Máš rád růžovou, co? Tak, a teď bych chtěl motorku Zeldu. Zeldu, jo? Jo. Ještě víc dole. Dole, ještě. Tohle. Tak, super. Tak, nějaký pořádný pneumatiky, asi tyhle. Slim? A jaký glider? Jaký co? Glider. Jo, glider. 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 No, já jsem si vzal letadlo. Jo. Tento je nejlepší, jo. Bude to stejný až se zbojovákem. Já vybírám první mapu zajít. Druhou já třetí zajíčí. Dobrá, dobrá. Já zbojovákem. Že se zbojovákem jsi to měl jednoduchý, se mnou to tak jednoduchý mít nebudeš. Aha. Já tě porazím. Zbojovák to je Dwee Forza Horizon doma na Xboxu. Tady to no, musí... to něco jinýho. Xbox je Xbox a... Výučko je výučko. Yeah. Ovladač to má sice stejnej. Obrácení tvar písmene U. Já si říkám, co to je za tráň. Big Blue. Ajajaj, to nevím, jestli tohle je zrovna úplně pro mě. Já budu se snažit. Dneska je tu vyklad mapy s F0. Star Fox 0. Musím si to oživit, už jsem to docela dlouho nehrál. Nehrál, jo. Nemusím si to pamatovat. Já jsem to hoval přece nedávno. No, že... Já ne. Já jsem to hoval s bojovákem. Au. Narazil. Ale čtvrtý místo je to výchozí na mě. To není, ale já si to vidím. No, má jeden konec, jeden začátek. Nejsou to kola. Sice to kola ukazuje, protože ale není to do kola. Tam jde na mapu. Ne, já jsem se dělá na mapu a spadl se. A Junky Mario mě předěl. Tak někomu pošlu pozdrav želvičku. Pan Želvině. Červenou. Červenou, jo? Tady! Ty čtyři mapy se mi na videu zdají. Další červená želvička. Kolika teď jsi? Já jsem tu pátej. Pokud jak budeš dvej, tak ji neházej, prosím tě. No, jsi ještě rovný. Aaaa, osmička! To je dobrý! Bumelák, pozor! Jej, tak, zelená želvička. Já už v cíli!
chvíli, jo. Tuhle mapu myslím, že jsme tu chvíli kulváře. Tak, já si taky chvíli, no pátý místo na začátek, nic moc. Jo, tady vidíte moje míčko, že jsou ale není to úplně špatný. Teďka budu vybírat trať, tak vyberu něco, co mě vyhovuje. Ale teď si přesně úplně nepamatuju. Ha, ty jsi to zapomněl, Zajíčku, co? Jasně. A už vím, co. Co? Klavír. Klavír, jo? Jo. Jakým to bylo? To nevím, tak mě to najdi. Melody. Jo. Já Melody moc nevím. Tady je hodnotí. No a to si jenom myslíš, to tak teda určitě nebude. Tohle je mapa na driftování. No, tak to já nedriftuju, ale taky mě to jde. Mohl by se naučit driftovat. Mě to nevyhovuje. Doufám, že jste viděli cítitý opak se pálky. Použil jsem zvukovou zbraň. Jenom... Tady musíme dávat bapa. Cítitým dům nebyl opak se pálky. To jenom v první dům. To něho tam byl bělý kámoš bojovák. A tady dále mapa mě. Dneska se tu nějak nedaří, kdo je? Já bych netvrdil, jo. A tím místo to není, to je jenom nic. To není tak. To může. Může, ale já odpěknu. To bych úplně. Já mám před váma velký náskok. To nevadí, nějaká bombička, nebo něco podobného. Želbička. Teď nic nevím teda vůbec. Já taky ne. To na nás postál, dej postál. Tady vedle mě vybuchoňa. Když se na mě lepí. To auto, co mám já, je nejlepší auto bez. Já mám. To je až DLC. Po ty, co to nemají pořený, je nedostupný. Au. Nějaké přelíží, co má znamená. Já jsem druhý až. To Zelda je fakt malá. Je stejně rychlá jak ty. Jenom Zajic. Nejedeš. To je hustnej teda ten pták. Kdybyste měli nějakou hru, tak mě může být, tady já ju látám. A jo, Mejko? Ale Mejko, panu natáčím, tak to tak. Tady rozházel ty panán. No já, baby Daisy, baby Daisy. A vsre! Mě normálně na trto naraz. Ale všichni, mě fakt všichni vtedy, mě tady hrozně pomáhli. Au! Jsem já nebyl. To asi mám špatný kůmat. To má taky mám. To jsou i lepší. To máš ty, takže. Sakla, sakla, já jsem tu, hej, sakla. Vidíte nikoho zase? Jo. No oni pak všichni se líbí, jako. Smej, ká, uje, špatný vozidlo. Uje. Volil jsem špatné vozidlo. Nebo nějaký zádrhel. Jo. Zádrhelek, jo? Jo. Ten ze 4 lístku. Třeba. Tak vyber něco. Dneska, jak jsem říkal, bude to. Star Fox Zero video, tak pojď neudělat tohle. Jo, já si zase pomačkám joysticky. No, čekáme, než se načte trať, ale už to vypadá nadějně. Nějaký kliky. Je tahle podobná jako. Tohle je hrozná trať. Ne, podobná.
na ekránu jsem viděl jako podní, ne? Jo, je. Ale vypustí. Je. Hop, hop. Tuhle mapu už jsem skočil ze zbojová. Už jsi viděl? Jo. Já jsem nevěděl, že to má vypadá. Napište mě do komentářů, jestli jste je viděli, ale jste neviděli. Hej, jsem! Zbává na mě videa hodně a teď už se na ní moc nedívá. Vím, co? Říká, že jsou moc dlouhý, ale... To ne? Vám, napište do komentářů, jak ty myslíte, že ty videa jsou moc dlouhý. Dejte like. Pojďte mi dát like za všechno, tak tak si dáte jeden like a zdíl si děkuji to už. To mě trefil nějakej plet. Je taky. Já už budu... Konce druhého? Budu. Zase, no, ten kolt nebudu. Jo, já jedu strašně rychle. Ne, ani že, já se teď nalazil. Právě jsem se dostal na druhé místo. Někdo předěl nějaké medvěd. Nevadí, červený velučí. Já už cíli. S ním poradí. Je ty nůky Mario asi. A Wendy. Je mě předěl na cílové rovince. Co to bylo za pitomka? Baby Daisy. Baby Daisy. To je. Nemám tě rád. Ať si uděláš poslední mapu tohoto videa. Poslední mapu, jo. No. Tak. Vidíme. Ne? Bell Subway, jo? Jo. Jestli vás zajímají všechny mapy z toho DLCčka, tak se podívejte u mě do série Mario Kart DLC a máte to tam videa ohledu kamery. Je to jako byste si dělali třeba na ekranu. Ale je to nekomentář, to je nebude. Tak jedem na to. Jdeme. Viděl jsem Jošíka nějakýho. Já nejsem Jošík. Já jsem jiný. Au! Nějaký vlak. A pozor, vlak, neuč! Jsem se trošku zasekl. Já ne, já... Nadujím! Au, to co jste ve tou ohnivou kutou? Teď se zázrakem dostávám na druhý místo. Tahle mapa byla myslím první video ze zbojovákem. Nyní po kanálu. Aha. Zbojovák se objevil
No už je dlouho, co si to bude zbojovat. Au, banán. Kanále. O to tady naházel takový sneg. No jasně, bomba ještě. Jeho videa první se mnou jsou další než jeho kanál. Jeho kanál ne, ale... No, jeho flash. První video je... To je teda týto mapa, kdo to vybral. Najdete i ty? No, to teda úplně nepodá. No, zmenšení bleskem na driftování je to výhoda. No, mně se na Mario Kart líbí, že má jednoduché konci ovládat. Když mi jim člověk chce být pak hlavní dobrý, tak... Tak... Je to těžký. Nebe, tady je... Jo, když tu vlak bojuši boj, a když se tam potkal... Jo, tady je vlak bojuši boj. Víte někdo? Jestli víte, kdo tak... Dokonká. Ty a hod. No, to je zrazí. Ale jaký? Hlavní. Jo, hlavní, jo, jde hlavní. Hlavní je návrhní, kde? Nevím, no, někde ne. Tak je jen stav. Yoshi Land. Au, vlak! Vlak, ty jsi hvězda, tak vlak můžeš vyhodit. No. Sedmý místo. Ty konec? Jo. Ej, to dopadlo teda bledě. No nic, no. Já tak to bude příště lepší. Já jsem to samý první místo. Takže konec? Není ještě. Není ještě. Ale už nejezdíme. Aha, už nejezdíme. Podíváme se, jak to dopadlo. Kdo to asi vyhrál? Zajíc. Nějaký zajíc. Zajíc. A tak. Na to, že jsem dlouho nehrál, tak pátý místo není úplně špatný. Já jsem hrál ze zbojovák. Tak jo, takže se s váma loučím, moji zajíčci, a zase ahoj někdy příště. Jo, tak však jsem Gonzaga. Ahoj, moji kdečci, ahoj.